Tak já jim pomůžu z toho střeva. Takže dám to takhle do toho masa. Pak si to promíchám, jo. No nám to dodá tomu takovou paprikovou, suprovou chuť. Nemusíme tam dávat žádný další koření, protože se to dokoření samo takhle, jo. Ale přece jenom tam trošku dám pepře, kampot.cz. A maličko osolím. A teď nám nezbývá, než do toho hrábnout. Nepotřebujeme, aby se to úplně smíchalo. Chceme tam mít hezky kusy toho choriza, ale trošku to rozmačkat musíte, jo. Tady máme ještě velký kusy, tak ty omačkáme. A krásně máme připravený takový španělský burger. Z toho si pak uděláme nové placky, dáme je na grill. Ale jdem pokračovat, protože přípravy jsou v plném proudu a jdem si udělat další věci, které budeme potřebovat. Teď si připravíme majonézu na ten španělský burger a máme tady takovýhle parádní černý česnek, takže to bude úplně super.